U rozboru mám trenéra domácího týmu Milana Koupka. Po včerejší prohře dneska výhra, co se změnilo? Myslím si, že jsme nebyli tolik nervózní jako včera. Myslím, že jsme hráli víc v klidu a to rozhodlo. Na rozdíl od hostů jste hráli vlastně na tři formace až do samého konce. Mohla to být pro vás výhra? Mohli jste mít víc sil na konci? Určitě, když se hraje, když hrajou tři útoky na dva útoky, tak ty síly dřív nebo později musí dojít a myslím, že to bylo dneska i znát. Dneska jsme u všech hráčů viděli, že padali do střel, nechali tam opravdu všechno. Je to to, co chcete od hráčů v tom playdown vidět? Jednoznačně, takhle se playdown hraje, nebo jako každý playoff, prostě bez tohohle to nejde a takhle se musí hrát. Teďka jste hráli dva zápasy bez Adama Šmída, už se vám vrátí, vnímáte to jako velkou výhodu do dalšího průběhu série? Rozhodně, Adam je náš klíčový hráč a věřím, že to bude hodně znát. Díky.